Dámy a pánové, já vás zdravím u mého prvního videa. Mé jméno je John Rambo. Ne, mé jméno je Sio a hraju za Kha'Zixe. Je to ADčko, takže moje zrovna silná stránka to není. Hraju hlavně fail, tak to je fail. No, co má dělat? Hraju hlavně AP Mid. A budu jen muset poprosit o hard pull. Omlouvám se, že to datlování jde tak slyšet, brzy s tím něco udělám. Už předem vím, že to půjde slyšet, protože... bohužel. A kde jsem to skončil? A jo, AD není moje silná stránka, hraju hlavně AP Mid. Jungle, ten už taky skoro vůbec neumím, ale pokusím se o co nejlepší výkon. Tak, se mnou v týmu je Darius, Lux, Kasadin a Teemo. A proti nám je Teemo, opět, nesnaším Teema. Ach jo, to budou za všude houby. Renekton, Miss Fortune, Zed a Zek. No, to se bude plést. Zed a Zek. Potřebuji hodně hardpů, protože jsem si nekoupil Hunter Machete, ale tady tuhle krávovinu a tím pádem nemám ani na moc potion. Ale mám aspoň ten heal, což... Minions have spawned. Což je poměrně dobré. Stejně mě zabijou vlci, když to teď failnu, takže... je to jedno. No, začneme s modrou. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tak. Fear the void. Bojím. OK, tak toto se vyvinulo poměrně dobře, už jsem se viděl mrtvý, bohužel stejně mám jenom dvě potionky, takže je to úplně jedno a ten bych rád ušetřil na gang. Ale tak... no... Poláci, no, určitě máte taky dobré zkušenosti s našimi polskými aktivisty ve hře League of Legends. Kasadin. Nemám rád Kasadin. Nevím proč, je to OP. Tak, ale jde to celkem dobře. Počítal jsem, že to jde velmi, velmi špatně, ale celkem pohodlička. Zatím. Musíme zaklepat. Tak, co s tebou? No, zkusíme zabít tady tuhle potvoru. Počkáme si. OK, jeden. Tak. Jestli dám bez smitu, tak jsem pán teda. Což ale nedám. Teda bez healu. Pěkně. Na to, že jsem měl jenom dva poušny? Why no? A koupíme si nové vlasy. Ne, tohle určitě ne. Tak. Ztratili jsme trošku času z modré, ale pohoda. Není čeho se bát. My jungle. Zeka, Uvidíme, jak to proti němu půjde. Rozhodně ho nepůjdu lovit, protože má pasivku, než by ho tam dobil, tak bych tam umřel, což nechci. Renekton, co máš? Flash a Ignite. To je mi ale kombinace. Myslíte, že mě viděl? Já bych řekl, že no. Je blbý. Pěkně. První povedený gang. Tak to je správně, takhle. To má dělat, tak tohle je ale free kill. Musím to stihnout.
Kasadine! Neřáde. Ty je mohl bude chtít zabít, protože je blbý. A v tu chvíli tam přijdu já. Mocný Kha'Zix. Oh, no. Jemo, on měl Vardu. Proč já? Oh, to je nová moda začínat s Vardkama a poťákama jako určitě. To jsme, že? Vždycky se nám hodí Vardky a pouští. Tak, já jdu. Jde. Varda? Ne. Pojď, pojď, pojď. Ups. Tak tohle bylo velice těsné. Nicméně, nepovedlo se nám to. Takže, ty si hráváš. No, zajdeme si pro psy, pro hrejty a pro Renekonu. Hoppa. Smite. Position for ambush. Tak. Position for ambush. Ojojoj, no tak, no tak. Pánové a dámy, nefitte. Už jsem to natáčel dneska jednou, teď je to po druhé, ale po třetí už fakt nechci. Důvod, proč to natáčím teď po druhé, je ten, že bohužel, nevím jak je to možné, ale Fraps mi nezachytil mikrofon, tak jsem si ho musel přeinstalovat, nevím proč se to stalo, ale každopádně mě to vytočilo velkým způsobem, protože hra trvá 40 minut. A teď zabijeme ho. Viděl mě, neviděl? Kurňa! No, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Na botu Vardu nemají, je tam Zed, že jo, ten určitě nesupportí. Kdo by chtěl supportit za Zeda? A mi dochází pomalu ale jistě mana, takže... Takže... Se odeberu zpátky do báze. O, jak může pro boha prohrávat Kha'Zix proti týmovi? Kha'Zix, Anti-Mage, týmu 61, budete power, on ho nedá. Jova, jova. Jsem ještě opravdu neviděl, ale tak všechno jednou poprvé, že jo. Tak, koupíme botu, koupíme potku. Jdeme pro modrou. Ale až po gengu. Jsem na cestě na bot, nepušujte je! Paka. Nebo vás, mám to tu negangu. Don't push! Ha! No to snad ne. Toto není možné. Mám tě, ha! Smajtnul jsem za K, ohoho! Pěkně. To je... Smajtnul postavu. Opravdu úžasné. Toto už si trošku nedomysleli, ale... Toho odnaučí lézt do mojí džungle. Mě by zajímalo, jak tam napíše. Smite. Hodně damage. Kha'Zixe, ty máš to blue? Nemáš, kdo má to blue? Jdeme pro Renektona. Jo, jdeme pro Renektona. Oh, a získáváme další kill.
Bohužel, náš kámoš je mrtvý, ale nevadí. Tak, vyvineme drápky. Jak říkám, Ade není moje zrovna silná stránka, ne, nejde mi to za to, a říkám mu to jako teď momentálně ano, ale minulou to byly tak trošku failing. Tak, Zaku, necháme ti tu menší dárek. To je problém. Tak, na tým asi moc dovolávat. I když no, uvidíme. O, radši ne. Jsem zapomněl úplně na jeho zasrané houby. Co to je za damage? To, no to snad ne! Co mě zabilo? Infarkt? Ach jo, no koupíme si tohle. Report, Kasadin for reporting. No, kolik máš? 0-2, OK, vždycky se najde nějaký troll, nebudeme se na něho zlobit. My red kas... Ale tak toto se opravdu nehodí. To je naprostý vůl. Are you crazy? Nebudeme zatím zprostí. To je fakt debil toto. No, pardon, nebude. Řekl jsem, že jenom. Ne, jako toto fakt není normální. Junglerovi vyvezme červenou, to je vrchol. A on tam nechal ty dvě malé mapky. Enemy rampage. OK. Report Kasadin, protože je to naprostý idiot. Budeme muset po něm opravovat škody akorát. Ach jo. This world is delicious. On tam nechal ty dvě mobky, no samozřejmě. OK. Ach, je tam rage. Já píšu a on prostě do mě útočí, já vím jako, že je to moje chyba, ale prostě... To je, jako je, člověk se může snažit hrát normálně, já hraju normálně, ale prostě tady někteří hráči dělají absolutné blbosti, když to řeknu takhle, protože to je naprostý unskill, toto nemůžu absolutně to nějakým způsobem komentovat, protože fakt, dle mého mínění je systém rankedů, teda systém rankedů, pardon, systém reportu v této hře opravdu mírný. Zavedl bych to nejradši tak, že třikrát by někdo dostal nějaký trestný bod a potom by dostal ban tak na 10 dní minimálně, protože 9x report to stejně nikdo nikde nedostane, takže opravdu tento systém je velmi, velmi mizerný. Nejdřív si vezmu červenou, musím ho vyžerat toho týma, opravdu. Já nevím, nevím prostě co, jako, ti lidé, co hrajou do toho týma, pro boha, nehrajte za to, to je naprosto useless. Oh, pane bože. Tým. Counter, ty vole, úplně na všechno. Pane bože, za to fidím. Hergot. Zabije vás vždycky, nemůžete ho trefit, prostě AD proti němu nemá šanci, ale teď fakt já vím, že to bude fail hrát, to je mi naprosto jasné, že se skončím ze skóre tak 2-10, protože tady jsou ty OP, OP, uj, ty AD postavy vůbec neovládám, protože tak a další hru vám ukážu, jak správně hrát mi. Ne, nebudu se nějak chlubit, ale je to lepší než tady ten dveř. Vidíte? Prostě, tam jsou tři lidi, on si je utluče všechny ještě.
To je neskutečný. Hrozná tato postava. Tak pojď. Kasadin, portuj se. OK, nemám smite. Tohle nebylo kéz, mohl jsem to sundat i auto, a taky bez problémů. Ne, bylo to poloviční kéz. Ale potřeboval jsem zpátky svoje buffy, které jsem tak pracně ztratil. Lehce nabil, lehce pozbil, jak se říká. Tak, nafarmíme se trochu. O, co to? Tebe uteču bez problémů, horší. To budeš dělat teď. Co? Co? Co to je za demeč? OK, takže opět jsem ztratil tu červenou a modrou. Já ji prostě nemůžu mít 10 minut v kuse. 10. Co 10? Nemůžu ji mít 30 sekund v kuse. Protože jsem unský let za AD. No, podívejte se na to, jak si s tím kráčí neřád jeden. Teď to získá tady ten Lentil bez, tak ne? No to spolu, už jsem. Když už ne, on tak aspoň ten tým. Ach jo, ten Kazik je tak dobrá postava, tak strašně hodně se za něho chci naučit, jenže bohužel to nejde, protože neumím AD. OK. Tak, zkusíme. Jo, to. No, na tohle jsem čekal od začátku hry, kdy vlezu na nějakou podělanou houbu, OK. The fucking toto. Ha! Ha! A máš to. Neřáde. Tohle kdyby mě zabilo, tak se jdu oběsit. Koupíme si. Nic si nekoupíme. Manu. Manu nemáme nikdy. Ach jo, Darius Ultistil. Ha! Ty je mám co říkat na OP ulti. Shut up. Ha! Jestli Dariusova OP je ultinka... Fuj. Se to také sávám. Jestli Dariusova ultina je OP, tak v tom případě já mám úplně damage milion za sebou. Není OP, byla OP, teď už není. Pojď tady, kasadím ty, ty mě zajímáš nějak extra. O, oh, pěkně. Pěkně. Oh, jak to? To fakt nemám rád tyhle lootinky, když nejdou vidět prostě. Ta hra se teď strašně buguje od posledního peče. Ale opravdu neskutečným způsobem. Skilly nejdou vidět. Jenom ten zvuk jsem slyšel, ale to mi absolutně nepomůže, že jo. Nezapomeň mi vyžerat modrou týmu. 4-5, no. Na první hru.
No, že bych to dal až jako druhou. Ne, dám to jako první. I když mám záporné skóre, tak hra je hra a já nebudu to ovlivňovat nějak. Ne, nebudu rozhodně natáčet jenom když vyhraju prostě. Nebo, kdyby to byl fakt úplně maximální troll, tak jako to na tom YouTube nedám, ale když prostě prohraju čestně úplně bez problémů, že bych měl třeba AFK někoho, tak to tam dám, ale... Jinak ne. A když budu mít někoho AFK týmu, tak to na YouTube ještě dám. A když prohraju normálně, tak to dám. Mluvám se, že teď nějak nedávám pozor na to, co říkám, ale... Pojď. Bebul, on mi to ještě stihne vyžrat. Měl si zemřít radši než toto. OK. Tak já ti dám. Tož, běž na něho! Ježíši Kriste. To prostě svět ještě neviděl. OK, zkusíme. No tak. Toto je celkem free kill. O, oh, tak toto je hodně free kill. Aspoň assist. Yes. Tak, už máme konečně modrou. Konečně, po... Toto trvalo. Kde jste, enemy? OK, tady tohohle se neúčastníme. Ten Kha'Zix proti TMovi, myslím, nemůže nějak jakože vyhrát. Oh, tak teď jsem trošku... Jakože v KS, no. A zase! What? Proč jsem naskočil té červené? No. Tak, to jsem trošku pohnojil, ale... Budí světlo. Ach jo. No, nevadí. Říkám, AD neovládám a za Kha'Zixa hraju asi po páté. Možná ani to ne. Ne, míň jak po páté. Toto je čtvrtá hra za něho. Takže... Za čtyři hry se člověk nenaučí nějak extrémně dobře hrát. Za nějakou postavu. Obzvlášť, když celou dobu hrajete AD. Teda AP a zničení přijdete na AD. Co to? Vždycky když píšu, tak mě prostě musí překvapit. Toto je hrozné. Jen je prožeňte neřády. Ty bláho. No tak to teda ne. Utíkej! Já ho nedám toho Renekona. Bojím se. Ty vole. Prostě. Nereálné. Ne, pane bože. Ne. Jenom to ne. No, jasně.
Já bych uřízl obě ruce a hlavu tomu, kdo vymyslel Tiana prostě. Normálně na špalek a čau. Konec. By si potom rozmyslel. Toto prostě dělal fakt nějaký blázen v místnosti s plostrovanými zdmi, kde může vidět denní světlo pouze jednou za 90 hodin. Někdo toto může dát postavit. 5-7, už zase. Prostě já neumím hrát AD. Ho nejde ani chytit. OK, jsme mrtvola. Super. Do nafidil Renektona. Že dává prostě jako úplně na pohodu takový damage na jednu ránu. Renekton 8-6, OK, why not? Ach jo. Lidi, prosím, nehrajte za toho Tiama nikdo. To je postava pro začátečníky. Ach jo. To mi hrát to každý, prostě. Jo, vajno. To jenom jdete prostě občas, aby se neřeklo, tak položíte hodinu, která prostě vám dá tak 30 kg. To je úplně jednoduchá postava. Položíte houbu, někdo ani vleze, máte kill, jste nějakou barvy, třeba auto, to má kill. Ach jo. Ne, prostě nemůžu natrefit na nějaký normální protihráče, kde by nebyl třeba Tiemo nebo Kasadin nebo Diana a podobné šílené postavy, které vás zabijou na jednu ránu. Prostě. Já se zasmí, ty vole, tak to udělám 10 dní. Tady mám šanci si dát kill, takže tu zůstanu. Je to to možné? Kdyby tam Lux na někoho dal. Kdyby tam udělal ultinku, tak tam okamžitě skáču, jenže... Ne. Pojďte do ní. Tu nechytí nikdo. Oh, všechny. Jak může je toto, prostě není možné. Oh. Já bych. OK. Dívejte, jak běží prostě. 450 movement, ty bláho. To nemá nikdo. Jak to, že mě vidí? Lux, dělej něco! Ten materiál. Já nemůžu skočit proti třem lidem, já prostě jako čekám, ne čekat, jako nečekám, abych to mohl vyžrat, ale prostě jako když tam jsou tři, všichni jsou nafíděni jako kráva, tak jako myslím si, že není šance. 12-3 mě spolu, Tiemo, 12-5, je to možné? To... 3-8, máš týmu, proč já nemůžu mít jejich týma? Ach jo, ne, zákon schválnosti, nevadí. To jsou zase rage, toto.
Houba, OK. Já to vím ještě dřív, vždycky to vím o milion let dřív, že vstoupím na houbu tam, kde jdu, než tam vůbec vlezu. Houba. O, není možné. Tady budou houby úplně over 9000 hub. Čimo... O. Co to stalo? Wow, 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 wow. Tak tohle bylo hodně pěkné. Akorát, no, no. Wow. Miss Fortune se zase rozjela. Jemo, proč? Proč jich vidíte? Ještě víc. Málo má 13 kilo, teď už jich musí mít kolik? OK, 15. Proč zrovna já, bože, proč já? Já vím, že jsem mi dal taky pár kilů, ale rozhodně ne tolik. Mám aspoň 7 kilů, zatímco TMO tady 3-9, úplně Hero Brain, neskutečný. Bojte se ho, ten vás tu zabije skoro všechny. Tu bude houba. Okay. OK. No, tak, toto bylo opravdu zajímavé. Nevím, proč bych měl děkovat za to, že fail, že to tu vidí. To jako... Nechci to vidět, to radši nebudu hrát vůbec tuhle hru, protože když někdo dělá toto, já si chci normálně zahrát, a ne že prostě někdo přijde a jen tak ze srandy nějaký to je absolutně nesprávné. Je to nesprávné, protože jednak narušuje hru 9 lidem, aspoň pokud uvažují ti zbylí, tak jako já. Díky. To nemuselo být, opravdu ne, ale když už to hozme, tak poděkovat můžu, jo. No, za tolik damage mi to nedalo. Máte rajetku? To máte. Něco jinčího, co by se mi hodilo. OK. To se by povídalo. Někdo tu dělá peklíčko. Toho asi nepřežiju. OK, Renek to má červenou a modrou. Musíme příště zabít první Miss Fortune, protože ta je opravdu strašně, strašně maximálně nechutným způsobem nafíděná, že to nejde meč. No, a jako můžete se podívat na damage, co dělá skoro 15 ku 3. Za pár vteřin. Tak. Doufám, že aspoň si z toho vezmou trochu něco. No, Darius, aspoň někdo to pochopil.
Rozumný člověk, Kasadin, ten se směje ještě teď tomu. Misfortune, focus, renech, no, tak jasně, kdybych ji viděl, tak bych ji klidně fokusoval. To. Možná, že jsem ji viděl, ale byla daleko třeba. Skáču vždycky po tom, kdo je nejblíž, takže... Asi tak, no. Ha! Jaké to je, Renek, to ne. Houby. Měl bych si koupit ten. Tak, teď jsem to mohl stilnout, ale nestilnul. To si dáme. OK. Teď si nedáme nic. Ho, oh, tak dáme si, já nevím, třeba lutinku. Tak, už jsme namakaní. Namakaný kazík. Hoppa. Tak. OK. Projdeme se křovím. Tak. Miss Fortunko, tebe už bych možná i dal, když mám tu ultinku. Oh! Tak ne. Bylo by to dobré, kdybych měl shutdown za 500. Je izolovaná, už není. Co s tebou? Ty bláho, ten Kha'Zix, jako... Nechci nic říkat, ale to je trošku OP. O, tak to jsem pop. Pokakal. Prosím, díky. Děkuji pěkně. Jsem myslel, že ta lutinka mi ještě vydrží. Ale očividně ne. Tak, Black Cleaver. A co nyní? No. No. Oh. Timo. Proč? Já k tomu nerozumím, ale budíš. Týmo, já vím, že tam jsi. I see you, I killed you. Ne! Kolik to ještě dá? Pane bože. Ale vidíte to jako, na to, že jsem bouchl na dvou houbičkách a dal mi to za 3/4 HP, tak jako good job. Proč ne, že jo? Nevím, co si koupit. Něco na damage. Asi toto, protože ty jemové houbičky mi dávají 1 500 000 damage, tak si musím koupit něco na Magic Resistance. A hlavně klinci, protože to zpomalení a všechno prostě to je úplně neskutečné. Pěkně. O, že bychom to ještě nakonec vyhráli. Nebudeme moc riskovat, tak si je obejdem a zautočíme na Zeda, který je částečně izolovaný.
Jasně. Jen tak dál. Hohoho. Hohoho. What now? Třeba červenou si vezmu, pokud tam je. Okay, nyní. Ho, to je damage. Pěkně kapadine, pěkně. No toto! Malem jsem tě měl, ty potvoro jedna. No. No. Kolik to dává, než 25, to je celkem málo. Nevím, co stavit. Podíváme se do recommend items. Tohle? Na kazíka? Butister se mi moc nechce, i když... No! A tak budíš. A ne, to je blbý item. I když já nevím, jestli se to stakuje... Spellblade a toto má... Aha, tak to nic. Tak postavíme toto, no. Mi dá trochu magic resist a trošku damage. To klinci se mi zdá, že je tady momentálně takové trošku nepoužitelné, protože tady zase nějaký šílený slower není, třeba singe nebo tak něco. A... O, co to bude skoro. Jednou musím zemřít a dát jeden assist. Nezemřem. A hodilo by se mi ještě něco na movement, celkem dost často bych potřeboval někoho dohnat. Nebo rychleji se pohybovat. Není možnost. Tak. Jdeme na mít trochu to vytrpí, třeba toho Zeda. Ten by byl úplně nějaký target. Timo versus Timo. Vyhraje Timo. Rozhodně vyhraje Timo, ale teď otázka který. Cože, on nebyl izolovaný. Ha. Ne! Nech to! Ty se dosměješ, žerti. Zarazím ty drápy do zadku. Vyhýlujeme se. Aspoň jen tak light. Máš tu houby, co? No, jinak bych se zbal. OK. Opět Renekton s Ignitem. Ah, jo. Prosím vás, pokud znáte někdo build na Kha'Zixe, nějaký, kde je obsažen dostatek HP, dostatečné penetrace a co nejmín kritiku, tak mi ho prosím vás pošlete, budu za to rád. Nebo mi ho napište do komentářů. Opravdu by mi to celkem udělalo radost. Protože tady toto papírové stvoření, co teď skládám, to je opravdu velmi přízné. Pěkně, 900. No, dívejte, Miss Fortune jde zabíjet. A pět, jo, ty ne.
No, zabije? Feel Zabije. sore over them. Jo, ale teď je to celkem frýci, jo. Uvidíme, teď už bych tu Miss Fortunku mohl dát, ale je to haluzi, záleží kolikrát. Já se znevím, kolikrát se mi podaří s neviditelným, ale to na mě trefí. A... Hoho! Hou! Pěkně! Pěkně, jen tak dál. Jo, se mi povedlo. Tohle bylo fakt dobrý. Hodně dobrý zákrok, sice jsem vyplnitval hnil. Aj. Já nepoužíval Basic Teamu, to bylo kvečko a kvečko je klikací spell. A s tím se myslím Kazik strefí, aspoň myslím, haha, lama, lama. O, tak tebe se bojím. No, dobře, tak nebojím, ale... OK, bojím. Jaj! Jaj! Zabijte tu misku, pane bože. To prostě burst... Burst mage a nedá ho, nedá. OK, furt do Renekto na devěžku. A Dekery nevyhrává hru. AP, vždycky. Protože zabije Dekery jako nic. No, podívejte se na to. Dvě rány. TMU, 3 hits and you die. Wow. OK. Bojím se ho, má 600 AP. No, tak. První hra prohra, ale je to čestná prohra, nemusím se za ní stydět. Nikdo. Nemusím se za ní stydět, nikdo nebyl AFK, jo, tady nefailil. Není to žádná potupa, že bych měl skóre třeba 0 ku 500. No tak tohle se vidí opravdu málo kdy, toto. Tak, dámy a pánové, to je ode mě všem. Já vám děkuji, že jste vydrželi sledovat video až do samotného, ale zdlouhavého konce. A jinak... Co bych mohl říct na závěr, to už znáte od ostatních youtuberů. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Sice teď budu rád, když začínám i za to obyčejné zhlédnutí, ale pokud byste chtěli mi udělat radost, tak víte, jak to chodí. Tak se mějte ode mě zatím vše. Čau čau.